tady přivítat Juliana Ivanova, Military Union Shipa, bulharská domobrana dobrovolně hlídá hranice a vlastně sledují na to, co se tam děje. Tak, když tak tady mikrofon. Zdravím vás. Чехи и българи, европейци, в решението на този проблем сме всички заедно на един кораб. Борем се за достоен и безопасен живот. Češi a Bulhaři, Evropané, v řešení tohoto problému jsme všichni na stejné lodi. Bojujeme za klidný a bezpečný život. Единствено нашето обединение и общ глас може да накара политическото ръководство да сложи край на това национално самоубийство, като затвори границите. Jedině náš společný hlas může přimět politiky ukončit tuto nacionální sebevraždu tím, že zavřou hranice. Ние сме домакини на тази земя и никой друг няма да пази традициите ни и живота ни, освен нас. My jsme domácí této země a nikdo jiný nebude bránit naše tradice a život, kromě nás. Това е нашата борба и трябва да се борим заедно. Заедно като народ на Европа и да защитим гордостта си. To je náš boj a musíme do něj jít spolu. Spolu jako národ Evropy a obhájit naši hrdost. Заедно ние можем да успеем. Spolu to můžeme zvládnout. Този бой ние не сме българи и чехи, не сме словаци и немци. Този бой ние сме братя и сестри и нашата цел е обща. Хайде да го направим. Хайде да се обединим и да покажем на света, че никой не може да ни манипулира. V tomto boji nejsme Češi a Bulhaři. My nejsme Slováci a Němci. V tomto boji jsme bratři a sestry a máme stejný cíl. Pojďme to udělat. Pojďme se dát dohromady a ukázat světu, že nikdo námi nebude manipulovat. Děkujem. Přátelé, tohle to byl náš kolega z Bulharska za národní nebo bulharskou domobranu. Tak, řekli jsme sice, že je to poslední, ale budeme se připravovat pomalu na pochod. Ale než se na ten pochod vydáme, tak ještě tady máme aktivistku Míšu Holubkovou, kterou já prostě nemůžu odpustit, aby nevystoupila, pač má pro vás takový jedno malý velký překvapení. Takže Míša Holubková a potom se vydáme na pochod. Děkuju. Přeju vám krásné odpoledne. Ptáte se, co to mám na rukou? Co to je? Okovy. A proč mám ty okovy? Kdo mi je nasadil? Ten režim, který tady vládne už 27 roků. Je to režim špatný. Už se tady o tom říkalo hodně. V podstatě 27 let tady slavíme svátek, ale svátek zločinu. Uvědomujete si to vůbec, že tady se oficiálně slaví zločin? Nebudu vás zdržovat, protože už jste všichni promrzlí jako my tady, tak tedy poprosím, aby ke mně na pódium teď přišel můj manžel Miloš Holubek a Klárka Firstová, moje dvě největší opory. Běžte z druhé strany. Tak. Jestli jste si všimli, co máme na sobě. Rovnost, volnost, bratrství, symboly revoluce. Ale než přijde revoluce, musí přijít malé zúčtování. Proto tedy máme zde několik hříchů, které tento režim spáchal. Budeme je házet do kalichu hořkosti, který dnes naplníme až do dna.
Kdo nám po roce 89 vládne? Je to vládní mafie oligarchů. Jaký byl jejich největší a první zločin? Rozdělení Československé federativní republiky. Bylo to nezákonné a protiústavní. V této souvislosti mě napadají dva trestné činy. Vlastizrada, rozvracení republiky. Další zločin. Privatizace. Co k tomu říci? Podvod, porušení při správě cizího majetku či způsobení úpadku. A další. Zlikvidovaný průmysl. Máme zde nějaký? Nemáme. Zlikvidované zemědělství. Jíme české ovoce a zeleninu, najdeme je v obchodech minimálně. A co tady máme dál? Slavné amnestie. Tisíce zločinců, kteří nikdy neměli být propuštěni na svobodu. Restituce, církevní restituce. Rozprodávání a rozkrádání našeho státního majetku. Co dále nám to přineslo? Nezaměstnanost, chudobu, bídu, prudký pokles životní úrovně či nejistotu. Spoustu sebevražd lidí bez domova. Co představitelé tohoto režimu způsobili v naší zemi? Naprostou právní džungli, kde zasahování do nezávislosti soudu je téměř běžnou záležitostí. A napadají mě další trestné činy spojené s tímto režimem. Co takové zneužívání vlastnictví? Legalizace výnosů z trestné činnosti. Zneužití pravomoci úřední osoby. Přijetí úplatku. Podplácení. A to všechno jako organizovaná zločinecká banda. Jsem otrok. Už nebudu otrok. Už nikdy. Tento kalibošasti jim dnes dávám vypít až do dna. Co s tímto režimem? Toto! Proto já, jako svobodná občanka, učiním toto prohlášení. Já, Michaela Holubková, občanka České republiky, vědoma si svých povinností vůči druhým a zodpovědnosti vůči celku, jimž jsem vázána nejen ústavním zákonem číslo 1 z roku 93 sbírky, tedy ústavou České republiky, ale i morální povinností ke své vlasti a jejímu lidu. Proto dnešní den, tedy den 17. listopadu roku 2016, vyhlašuji jako první úvodní den skutečné všelidové revoluce, která povede k naší svobodě. Těm, kteří by mě rádi umlčeli, chci říct jedno. Možná mě zavřete, možná mě zastřelíte, ale tu myšlenku revoluce nikdy nezastavíte. Na moje místo přijdou tisíce dalších. Pamatujte si to. Všichni máme jedno společné. Jsme všichni jedné krve, nezáleží na tom, jaký máme názor například na přijímání uprchlíků. Důležité je to, že všichni máme totiž tady naprosto stejné problémy. A to jsou existenční problémy, protože všichni tady musíme platit složenky. Všichni musíme platit bydlení. Bez rozdílu na to, zda jsem sluníčkář, zda jsem xenofob, či zda jsem příslušníkem policie. Všichni máme stejné povinnosti a stejné trápení. Proto tedy spojíme svoje slíby. A jak by řekl jeden bodrý sedlák, vezměme do ruky biče a žeňme je odsud svinským krokem. Ať je revoluce! Samozřejmě děkujeme, bylo to fascinující.
Samozřejmě, co se týká svobody slova, mám taky takový trošku problémy, protože já vždycky, když se něco dozvím, tak samozřejmě, že jo, sociální síť, hned to musím vyblejt na Facebook. Já tam měl nějaký keci na Babiše, tak mě samozřejmě hnedka zablokovali asi na měsíc, takže tady je ta svoboda slova. Přátelé, teď se budeme pomaličku řadit a půjdeme směr kampa. Jak bylo řečeno předtím, hlavně pozor na nějaký kolem jdoucí, co se týká nějakých provokatérů, nechte je bejt, oni je policajti doufejme seberou. Přesně tak, my jsme tady doma. Tak přátelé, ano, my jsme tady doma. Tak já vás poprosím teda teďkon, jak říkala Verča, budeme se pomalu všadit na pochod a půjde se na kampu. Jirka půjde v čele průvodu, takže vám k tomu řekne víc. Přátelé, já vám ještě jednou všem moc děkuju, že jste se zúčastnili této demonstrace. A jestli vás můžu poprosit, my to tady začneme všechno balit. Já ještě povedu nějakých pár organizačních věcí a řátíme se přesně na opačnou stranu, tady za tohle autíčko, jo? A vyčkejte takzvaný mýho povelu. Jo? Tak. Zatím všem děkuju. Je jedna velký kapsy. Přátelé, určitě jste viděli dneska jednu z nejpočetnějších demonstrací, ne vůbec nejpočetnější, samozřejmě, že ta na Klárově s mohutnou podporou ve všech sdělovacích oficiálních prostředků, možná, že se nám sešlo tak o pár lidí víc, bude to tak podobný. Nicméně na rozdíl od planých frází tady zazněly výroky, s kterými můžete nebo nemusíte souhlasit, ale jsou zcela konkrétní. Takže teďka pokračujeme do pochodu a když to trochu půjde, tak ještě něco odvysíláme. Díky.